je Vazabot. Dobrý den. Dneska si ukážem všechny místa, kde Vazabot není. Tady není. Tady není. Všechno to. Tady taky. Tady není. Musí být jinde. Tady vidíte mokrou louži. Úplně mokrá, jako Vazabot. Je pryč. Tady. Vazabot nikdy nebyl. Do komentářů napište, co mám dělat s touhle mokrou louží. Jestli to tady máme nechat, anebo jestli můžeme hledat pomocí ní Vazabota. Tady můžeme pozorovat Vazabotí hrádky. Plné straček. Tady Vazabot taky není. Nyní se podíváme na Vazabota, kde se může vyskytovat po téhle cestě. A zdá se, že tohle není on. Je tady běžná cesta od dvou pneumatik. To je přesně čtvrtina toho, co má Vazabot. Samec. Medvědí. Byl tu. Jsme na správné cestě. Cesta mě zavedla až sem. Musím ho najít. Kde je ten Vazabot? Už ho tu hledám celý den. Něco mě chytlo za nohu. Uj, něco se mi otírá o tu nohu. Ta voda je moc vážná. A je mi mokro. Je mi sakra mokro. Proč je ta voda tak mokrá? Vazabote, kde jsi? Vazabote! Pojď mě zachránit. Příště si povíme, kdy je Vazabot. Protože teď není. A já se s vámi loučím. Loučím. Vy jste už. Vy jste. Běžte pryč. Kde můžeme vidět Vazabotový stravovací návyky? Neloví pstruhy, ani kachny, nýbrž bagety, které proplouvají kolem. A pokud uvidíte nivu, je to znamení, že tu byl. Myslím, že tamhle jednu vidí.